Čau, já jsem Viking a vítám vás u mého dalšího videa ze hry Shakes and Fidget. Nebo jak se to vyslovuje, to je jedno, doufám. Tak se podíváme. Takže tuto určitě koupíme. No, jak jsem to říkal. Podíváme se, na koho zautočíme. Tak. Tu zbraň ještě nemáme. Tak se koukneme. Tak taky dobře chci vidět. Ohou. Jdem se vylepšovat hod. Já se nic dělat. Tak zkusíme tu obludu. Jo, oh my god. Oh my god. To je sranda. To je hrůza. Tak. Tak, teď půjdeme asi na Govhever. Tak, level 19 už. Taky v dobrým cechu. Tak, tuto mi padlo. Tuto je hrůza. Držíme jako houbičku. Nic. Číslo 18. Tak, ok, to berem. Číslo 18. Tak taky hold, no. Tak. Nepadnou prostě žádný rukavice, no to je hrůza. No, tak co pak? Je 7%, to je taky dobrý. Tak, žádný války, bitvy nejsou, tak to je dobře. Protože jsem stejně nikdy nikoho neporazil, takže to je jedno. Hrváno, houbiček 2. 28. Dobrý. Tak jo, to by bylo asi za chvíli všechno. Tak to vypadá. Ale no co? Cože? Jo, aha. Myslím si, že jsem v nejlepším cechu na světě pro level 19. Takže... On šel o 350. Dobře, von. Není dobrý ten tam. No tak nic. To bude asi pro dnešní díl všechno, takže já si s vámi loučím. Čau.